vás teda moc vítám v domě, který patří teda společenství Benediktínů a v domě, kde je zhruba 100 000 knih. Je to takové, řekl bych, možná trošku pošetilé stále vydávat nějaké nové a další knihy, když jich máme tolik a přiznám se nepřečtených. Nebo to řečeno neporozuměných, protože některé jsme přečetli a když je čteme s nějakým odstupem, tak se nám zdá, že se dostáváme k úplně jiné knize. Dílem proto, že zhloupneme, anebo dílem proto, že naopak zmoudříme a objevíme tam to, co jsme předtím neviděli. Několik málo slov bych chtěl poprosit teď reprezentanty jednotlivých nejvyšších brněnských učení a domluvili jsme se předběžně, že bych požádal nejdříve prorektora VUT, pana docenta Vojtěcha Bartoše. Dobrý den, dámy a pánové, dovolte, abych také za Vysoké učení technické vás přivítal při této významné akci, jako je tato výstava. Jsme rádi, že se toho můžeme účastnit. Já jenom těm historickým datům možná bych doplnil, tak 19. září 1899, kdy právě rakouský císař a maďarský král František Josef I. podepsal dekret o založení České vysoké učení technického v Brně. Jinak já tady nechci nějak dlouho mluvit, vy jste tady přišli, protože víte, jaký je význam knihy pro nás všechny a jsem rád, že je to právě v těchto historických prostorách, které nám právě vykreslili tu historii, tu nejbližší historii té knihy. Dovolte, abych jenom připomenul, že v Brně je 14 vysokých škol, z toho 5 veřejných, 1 státní a tady na té výstavě se účastní 4 vydavatelství univerzitní, které já si s dovolením podotknu, nebo že patří mezi opravdu významné vydavatelství té odborné literatury. Co říci, já na závěr tak jenom, že přeji výstavě, ať má úspěch právě u veřejnosti a ať je to významná akce pro tento kraj. Děkuji. Pan prorektor Fajnor z JAMu, který k tomu taky něco řekne. Prosím, pane prorektore. Hezký podvečer, taky vás tady všechny vítám a musím říct, že i když by to na první pohled pro některé neúplně zasvěcené lidi vypadalo, že jsme malá škola a se zabýváme zejména uměním, tak pro nás publikační činnost je podobně důležitá a významná aktivita jako pro všechny ostatní univerzity. A sami jsme teda univerzitou, to znamená, že výzkum je velkou součástí naší aktivity. Dokonce nedávno jsme si spočítali poměrové vazby a zjistili jsme, že v naší publikační činnosti se můžeme srovnávat zhruba s průměrem vlastně českých univerzit, takže nejsme někde na konci, jak nám bylo podsouváno kdysi, ale samozřejmě, když se podíváte na historii, třeba jenom našeho edičního střediska, které vzniklo někde na počátku těch nových historických souvislostí po revoluci a systematizovalo se od roku 2000 jako neoddělitelná součást výzkumných aktivit Janáčkovy akademie, tak zjistíte, že v desítkách titulů se zapojujeme do té významné aktivity produkce publikací a knih. Dost důležitá je pro mě i ta informace, kterou jsem kdysi dohledal, že průměrně 1/6 vlastně publikací a knih, které se vydávají v České republice, tak vzniká na půdě vysokých škol a myslím si, že to je dostatečným dokladem toho, jak významná součást našeho akademického života to je. A my jako Janáčková akademie to považujeme taky za čest a prestiž na téhle půdě se prezentovat se svým publikačním
arzenálem a s potenciálem, který jako doufám nebývá hasína, ale spíš teď vidím na mladých nově se do aktivit škol zapojujících lidí, jako jsou postdoktorandi a i přímo jako doktorští studenti. Musím říct, že spíš je to naděje pro budoucnost a ne, že by knihy nějakým způsobem vymíraly. Takže odborné literatuře je ten prostor pořád otevřen a my se jako rádi a hrdě hlásíme